Dělej zahradníku. Jo, přesně to je tohle. Nebezpečný neohrožený zahradník. To bude mač. Délka nulová. Šířka. Zahradník s krásným pozadím. Pozadím, jo. Fuj. Radši skákej. Zrazu, vole. Prákata. Hej. Hele, už 50 vteřin nic neděláš. To bylo hnusný znova. Neumíš skákat, neumíš skákat. To říkám, že neumíš skákat. Já nechci. To bylo hnusný. Dělej, mama, skákat. Hej. Dělej. A dozvědět se něco čistýho. Čistýho? Jo. Podívej na oči. Fuj. Myslím skok. To bylo čistý, ty vole. Až tam mi zatajil dech. Bezvládné tělo zahradníka. To já neumím stát. To dělá sačinníka, teď ty hejze. Stáhni. Ano, Jarda Hranovský. Machar první třídy. Ano, to bylo striptease kotrmelec. Ano, tak to bylo excelentní. Všichni jsou zvědaví na Jardu rozkrok. My chceme ale vidět Jardu v pokrok. Dělej salto, je to dobrý. Dobrý. To dáš, vole. Platáka. Kurva, zhasli. Rozsvíč. Tamhle. Budeš světlo. A je to v řeti.